Takže, čus, já jsem Elektro a teď je taková malá informačka. Určitě to neuslyšíte v dvakrát dobrý kvalitě, protože to natáčím mikrák jakože noťasu, protože mě se tam ten urval, jak jsem natáčel ve World of Tanks. Takže teď to už informačka bude o tom, kdy se bude natáčet a co se bude natáčet. Takže kdy. Natáčet se bude, až já budu mít mikrofon se sluchátkama, na který se teďka šetřím. Ty sluchátka s tím mikrákem dám do popisku videa. Pak, až ještě Mike rozchodí ten svůj mikrák se sluchátkama, protože on si koupil to. A má tam nějaký blbý konektor nebo co, takže když chce natáčet nebo něco toho, nebo když spolu voláme přes Skype, tak ten takový divný šumění a teď mě příšerný, takže to bude reklamovat. Snad se podaří. A co se bude natáčet? Takže budu natáčet Euro Truck Simulator, 2, Happy Wheels, World of Tanks s Mikem a ještě budu natáčet Minecraft. A ještě něco možná, ještě něco, uvidíme jak mě to notebook rozchodí. Ale já mám docela dobrý notebook a Mike taky jako, ale a teď se bude natáčet Mike bude natáčet. No, tak teď mi to vypadlo. Farming Simulator 2013, GTA San Andreas asi, pak tam to, no, Call of Juarez a ještě jednu hru, tu si nepamatuju, jak se jmenuje. A pak určitě videa budou pravidelně každý den, snad, pokud se podaří. Takže to by bylo pro tady tu informačku všechno, já se s váma loučím, určitě se na to podívejte a čus.